Ahoj, vítá vás Daria. Dneska přicházím s tématem, na které se mě strašně často ptáte a o kterém já strašně nerada mluvím. A jak už jste poznali podle názvu tohohletoho dílu, jedná se o jak já jsem se dostala k čarodějnictví. Strašně často se mě na to skutečně ptáte, pořád mi pokládáte otázky typu, jak já jsem začala, jak jsem se k tomu dostala, jak jsem na to přišla a jak byste se vlastně na tuhle tu cestu mohli dostat taky vy. Tak a já jsem strašně dlouho přemýšlela, co na to vlastně odpovím, protože já skutečně tak jako nevím, vždycky říkám, že nevím, co to způsobilo, prostě to tak nějak se vyplynulo a bylo. Ale vám tahle ta odpověď prostě nestačí, takže jsem se rozhodla, že teda na to zkusím natočit video, trošku se nad tím zamyslet. A zároveň vám dát i tu odpověď na otázku, jak vlastně můžete s čarodějnictvím začít vy. No a to je úplně jednoduché. Pokud vy teďka už se třeba díváte na moje videa nebo čtete různé knížky, tak už na té cestě jste. Takže vy už jste na ní přivedený, už po té cestě kráčíte a už ji začínáte tvořit. Takže už nemusíte hledat způsob, jak se na ní dostat, už tam prostě jste. A teď už nezáleží na tom, jestli něco skutečně praktikujete nebo prostě jste zatím jenom v té teoretické fázi, ale prostě už jste na té cestě. Tak, ale já vám teda povím, co tak nějak přivedlo na cestu mě. A protože já opravdu nejsem schopna úplně o tomhletom tak nějak jako uvažovat a mluvit, tak jsem se rozhodla, že si vezmu k ruce mojí mandalu života, kterou jsem namalovala a o které jsem vám točila taky určitě video. Ale myslím si, že jsem tam neřekla konkrétně, co se čeho týká. Jaký obrázek s čím souvisí, jenom jsem vám prostě ji ukazovala jako příklad, že si ji můžete vytvořit sami. Tak dneska si ji vezmu k ruce a prostě projdeme ty jednotlivé věci s tím, že asi nebudu mluvit úplně o všem, protože jsou tam i věci, které jsou fakt jako hodně osobní, ale prostě projdeme takové ty úvody a vy uvidíte, co já osobně považuji za takové jako stavební prvky mé cesty, co mě nějakým způsobem formovaly. Tak a já vám dám asi záběr přímo na to, abyste to lépe viděli. Takže se podíváme, co formovalo můj cestu. Já budu používat tady svoje ukazovátko, proto aby jsme se orientovali v této mandale, která je prostě do kruhu nebo do spirály, lépe řečeno. Tak, co bylo začátkem mé cesty, tak to je vlastně hnedka tadyhle v tom středu ten vlastně největší obrázek a to je štír a je to ten moje narození. To považuji za začátek mojí cesty, to, že jsem se narodila. Tak potom další věc, která mě jakoby zásadně ovlivnila nebo mě nějakým způsobem na to už začala převádět, byl diář, který se jmenoval Witch. Byly to takové ty čardíky Witch, nevím, jestli si to ještě pamatujete někdo z vás, ale bylo to prostě o pěti čarodějkách a byl to seriál a knížky a časopis a já jsem dostala diář a dostala jsem to od svojí tety, která vlastně není tak úplně moje teta, ale to je jedno, a dostala jsem to k Vánocům a já jsem vlastně jakoby nebyla žádný milovník tady toho seriálu, ale potom, co jsem tenhle ten diář dostala, tak prostě se mi tam strašně moc líbilo to, že on tam byly různé horoskopy a byly tam třeba významy kamenů nějakých a nějaké bylinky, takové jednoduché jakoby kouzlíčka, spíš v tom, že se dělaly různé škapulíře nebo nějaké amulety se vyráběly a tak. A bylo to všechno takové jako formou hry a formou jakoby dětské, ale vlastně vesměs už mi to začínalo na tohle to všechno dostávat a hrozně se mi líbila celá ta atmosféra, všechno to okolo. No a tak jsem se začala zajímat víc o tyhle ty všechny věci. A spíš to pro mě bylo takové jako ještě hravé, protože já jsem byla dítě v téhleté době, ještě fakt dítě. Takže jsem se na to tak nějak jakoby začala spíš hrát, ale vím, že už tohletou, nějak potom, co jsem dostala tenhle ten diář, tak jsem si nakreslila, vzala jsem si sešit takovej, složený, nebo prostě jsem si složila dohromady několik listů papíru a ty jsem se cvakla sešívačkou a nakreslila jsem si tam dovnitř takové jako
čarodějnický, nebo na ty desky jsem si nakreslila čarodějnický klobouk a hůlku a chtěla jsem po mém tátovi, aby mi na to napsal, že to je kniha kouzel, protože on uměl hezky psát. A já jsem si dovnitř psala takové ty věci, co jsem si přečetla tady vlastně v tom diáři a vymýšlela jsem si tam nějaké svoje vlastní jakoby, kouzla, která byla úplně nesmyslná, ale to nevadí. Takže to vlastně byla moje úplně první kniha stínu, ale já ji za boha nemůžu najít, asi se někde ztratila. Takže to byl takovej ten úplně vlastně, tahle ta knížka, ta mě jako spustila. No a potom tadyhle ten další obrázek, to jsou tarotové karty. Je nich napsáno T a tady je napsáno M, protože to byly tarotové karty, které patřily mému bratrovi Milanovi. A byl to Ošelzen Tarot, on si je koupil, já vím, že on tehdy narazil na nějakou čarodějnickou stránku a ukazoval jí mě a mamče, měli tam křišťálové koule a i kosti a takové věci a my jsme se toho s mamčou strašně báli a brácha si z toho hrozně moc chtěl něco objednat a objednal si tam nakonec ten tarot a mně se strašně líbil ten tarot, já jsem si vždycky prohlížela ty obrázky a četli jsme si ty výklady a tak jsme jako si společně vykládali s bráškou a s mamčou. No a to mě taky tak nějak jako zase posouvalo na tu cestu. No potom tady mám obrázek holčičky a to je teda kamarádka moje, se kterou prostě jsme byli v dětství jako ty nejlepší kamarádky a my jsme vlastně společně do tohohle toho začali tak nějak jako šťourat a zajímat se o to a společně jsme si vyhledávali věci na internetu a začali jsme se prostě tak nějak jako zajímat o to, o co se vlastně jedná. No, a já se tady teďka musím zorientovat, abych věděla, kam pokračujeme dále. Protože, že bychom šli teď sem? Asi ano. Takže to byl takový ten před, co vedlo k té mojí cestě. Takové tři jakoby zásadní věci, řekněme, nebo události. No, když to měla vzít, taky tři zásadní osoby. No a potom už jsme se prostě na tu cestu skutečně vlastně s tou kamarádkou dostali a tady tenhle ten pentagram kolem mě je napsaný datum a to je vlastně doba, kdy my jsme prošli sebezasvěcením společně s tou kamarádkou a tím vlastně jakoby začala ta naše cesta. To je tady mezi tímhletím je takový jako velký časový rozestup, ale bylo se prostě v té době nic tak zásadního pak zase nedělo. Takže tím jsme začali. No a potom další zásadní událost, tadyhle mám napsáno takové dvě písmenka a to souvisí s jednou osobou, kterou jsem potkala, byla to jedna homeopatka nebo spíš lépe řečeno léčitelka a ona teda jela hodně v takovém tom křesťanství, ale v té řekněme jako křesťanské magii by se dalo říci, v takovém tom jako prostě ona léčila lidi a přes bylinky a energie, kameny a tak, ale prostě ona mi taky hodně na té cestě dala hrozně moc, takže jsem ji tady měla, mám zakreslenou taky. Ona vlastně byla hned potom zasvěcení další taková osoba, která mě nějakým způsobem formovala. Potom další událost, která mě trošku zásadně ovlivnila, bylo doba, kdy se mi začaly dít takové nepěkné věci, protože jsem brala čarodějnictví na lehkou váhu a potřebovala jsem lidově řečeno dostat přes držku. A abych si uvědomila, o co jde, tak tady mám nakreslené takové ďáblíky. To bylo takové temné období. No, po něm následuje tady ty spirálky, které se šíří dál a to bylo moje prozření, kdy prostě zase společně s tou kamarádkou, my jsme si dali nějakou asi 3měsíční pauzu po tom, co se nám tohle dělo a potom teda jsme společně jakoby prozřeli a zase jsme se k tomu začali vracet a já vím, že vlastně jakoby jsem se na to všechno začala koukat, já osobně úplně jakoby jinak, z nového pohledu vážněji a pochopila jsem hrozně moc věcí v té době. No a vlastně potom už následovalo to, že jsem dostala vlastně od rodičů první takové jako pomůcky, to bylo kivádlo a tarot, který jsem měla hrozně moc dlouho. A kivadlo, to bylo takové to první, kdy jsem se dotkla něčeho takového jako takové nadpřirozeného pro mě, protože mi to s tím kivadlem z začátku strašně moc šlo.
a asi bych se k němu zase měla vrátit, protože s ním už vůbec, ale vůbec nepracuje, to škoda. Takže mi to s tím kyvadlem, prostě jsem tam přes něj hodně vnímala energie a tak. A hodně jsem s ním pracovala, to mě taky hodně posouvalo. No a pak samozřejmě tarot, ten se stal takovým jako mým smyslem po celou tu dobu a vlastně měla jsem ten balíček, který jsem tehdy dostala, jsem používala ještě loni, ale on už byl v takovém dost jako dezolátním stavu. Já jsem začala cítit, že potřebuji nový tarot a pořád ještě nemám aktuálně nějaký nový, nicméně přesně tenhle ten balíček tarotu, jmenuje se to Zlatý tarot a je to takový napůl steampunkový, je takový, má malinký prvky tam má, jsou v tom určité prvky i starého Řecka nebo Říma, ale i Egypta třeba, je to takový zvláštní. Takže tenhle ten tarot, ten jsem měla hrozně moc ráda a ten den, nebo ne to přímo ten den, ale v tom období, kdy jsem se rozhodla, že tenhle ten tarot já už nemůžu používat, jednak protože ty karty samy o sobě už byly tak poškozené, že šlo poznat určité karty podle zadní stránky, protože už měly hodně ošoupaný desky, nebo ne desky, ten prostě tu boční stranu. Ale taky šlo o to, že já jsem si úplně jakoby už přesně zapamatovala takové určité fráze tím jednotlivým kartám a strašně jsem potřebovala se rozšířit obzory, abych nezakrněla jakoby u toho jednoho naučeného významu. Já jsem jakoby v tom větší svobodu získat, tak proto jsem cítila, že prostě už potřebuju nový. No a vlastně v tom období, kdy já jsem se rozhodla, že potřebuji ty nové karty, tak mi přítel můj řekl, že by chtěl dostat k narozeninám tarot a že by chtěl přesně ten, co mám já, protože já jsem ho s ním učila vykládat. Takže vlastně mám ten balíček znova nový doma, ale tak nějak jako se k němu nechci vracet, protože je jeho, prostě vnímám to, že to není moje. Nicméně tadyhle v tom období, co teď ukazuju, tak to jsem ty karty teprve dostala, jo? To ještě nejsme tam, kde teď vyprávím, já jsem to jenom zakecala. Takže tohle jsme v období, kdy jsem dostala k Vánocům opět, mě vždycky Vánoce ovlivňovaly, takže k Vánocům jsem dostala kyvadlo a tarot a ty mě teda posunuli. No a potom od toho už tady máme knížku, kde je napsáno Thea a jsou k tomu takové ty spirálky, protože tam mě jako ovlivnila v hodně směrech. A to bylo vlastně doba, kdy jsem nastoupila do studia u Thei a je to podle takové té velké učebnice, jak jsem vám ji určitě někde ukazovala. Já si ji vezmu do ruky, abych vám ji teda ukázala. Ještě jednou. A je to tahle. Tak podle téhleté učebnice jsem vlastně nastoupila do toho tříletého studia. Takže ta je tady nakreslená. A ta mě vlastně naučila takové ty úplné základy a definitivně potom mě přivedla k Vice. A já jsem vlastně tadyhle v tom studiu pokračovala 3 roky, takže to je moje 3leté období, poměrně hodně velké období. A hodně pro mě znamenalo vlastně všechny ty postupy, které jsem leta používala, než jsem se začala nějakým způsobem poupravovat podle sebe, tak vlastně mám od té. No a další věc, která mě tadyhle ovlivnila, což já teď nevím, jestli... Jo, tohle to je až dál, takhle, dobrý. Tak tady, to je další osoba, která mě ovlivnila, tady je takhle zakroužkovaná, nebo nakreslená, teď kroužku zde. To je další taková moje učitelka, kterou nebudu jmenovat, ale ta mě taky hodně naučila a hodně jsem s ní spolupracovala určitou dobu, vlastně souběžně s tou Teou to bylo. Pak tadyhle, jak je tady takový ten pavouk s nápisem mé, M teda, tak to bylo období, kdy jsem byla v internetovém kovenu Arachne a tam jsem se seznámila s jednou osobou, Moreou, která je tady právě symbolizovaná tím M. A to byla taky čarodějka, která mě poměrně hodně ovlivnila na mojí cestě a vůbec celý to období, kdy jsem byla vlastně v tom kovenu, to bylo souběžně ještě, kdy jsem studovala podle té Thei, jo, to bylo takové jako společně, ale to mě teda taky hodně ovlivnilo. A hezky na to období, strašně hezky na to období vzpomínám. Tak, potom následuje tady tenhle andílek, veliký,
který je tady opravdu velký a máte taky napsáno M, a to je můj kamarád Michal, který tak nějak jako fušuje do andělské magie a do andělů obecně, a tak seznámení s ním mě taky hodně posunulo a posouvá doteď, protože jsme pořád velký přátelé. Tak proto tady mám taky u něj nakresleného opravdu velkého anděla. Nejenom, že mě ukázal anděly vůbec, já jsem k ním do té doby neměla žádný takový nějaký jako blížší vztah, teďka už mám. Byť s nima třeba nepracuju nějak tak jako vyloženě, ale prostě je vnímám. A hodně mě hlavně vždycky podržel, když jsem to potřebovala, a vždycky mě tak nějak jako uměl pohladit po duši, takže to je prostě taková moje spřízněná duše, my si tak říkáme, že jsme dvojčata duchovní, takže ten mě hodně ovlivnil na mojí cestě. No a potom už tady se dostáváme k další osobě, a to je teda Kory. Tady jsem ji nakresla želvičku a runy. A ta mě teda přivedla k runám, a nejenom k ním samozřejmě, proto také od ní tady jsou zase ty spirálky. Není to jenom o tom, že ta želva plave ve vodě, je to taky o tom, že mi přinášela hodně toho. A je to samozřejmě její seriál, který mě hodně posouval, nabíjel a hodně dodával takového elánu a inspirace. Ale je to i její osoba jako taková, protože já ji mám moc ráda, a byť jsme se viděli naživo jenom jednou a jednou jsme spolu skypovali, ale tak nějak si třeba občas napíšeme a prostě se mi s ní strašně hezky povídá. Je to taková moje krevní skupina, jak se říká, a vždycky mě posune taky dál, vždycky mi dá takový nový obzor, novou inspiraci, novou chuť a nový elán, takže proto tady má také svoje místečko a samozřejmě to jsou osoby, které mě ovlivňují neustále, nejenom v tom jednom období. Tak, potom tady mám takhle v srdíčku dvojité B, a to vlastně, teďka už asi by to bylo až moc soukromý, tak to zkusím říct nějak za obaleně. To bylo období zase, kdy jsem se seznámila s jednou osobou, která ale tak úplně nebyla tak úplně obyčejná, řekněme. A bylo to období, kdy jsem se naučila určitou věc, která mě naučila komunikovat trošku jiným způsobem než slovy, nebo běžnou řečí. A vlastně celé to období, kdy jsem byla v kontaktu s touhletou osobou, protože už s ní v kontaktu nejsem, tak mi přinášlo takové určité jako mystéria osobní a vnitřní. Takže to bylo období, které mě hodně posouvalo dál. Tak, potom tadyhle je symbol kovenu Tiamat, který já jsem spolu s mojí kamarádkou založila, a byl to taky takový napůl internetový a napůl skutečný nebo reálný koven, který fungoval. A ten mě taky hodně dal, hodně mě posunul, přinesl mi hodně věcí. Naučil mě hodně věcí, ale už tenhle ten koven nicméně není aktivní, protože na něj je potřeba trošku víc času a už na něj ten čas tolik není a tak úplně neplnil potom už to, co měl, takže už není aktivní. Ale svého času byl pro mě hodně důležitý a hodně mě naučil. Tak a já jsem tady úplně přeskočila tohle, což já teď přesně nevím, kam jsem to tady jakoby časově chtěla zařadit, jestli hned za tu Teu nebo nevím, prostě mi to tady někam vypadlo, ale tenhle ten obrázek s tou žábou a tady těma rituálníma pomůckama, tou velkou trojkou na svíčce, tak tohle to celé, to vlastně znamená ukončení mého studia u Teji a mé velké zasvěcení, poslední velké zasvěcení, o kterém nevím, jestli jsem o něm točila ritu, já jsem o něm určitě netočila, jestli jsem o něm točila video, nebo jsem o něm jenom psala, to nevím, ale prostě možná jsem se o něm zmiňovala asi na bloku tehdy u Kolontia, protože to bylo souběžně, nevím. Ale prostě tohle to byl rituál, který byl pro mě hrozně moc důležitý. Byť jako své prvotní zasvěcení počítám pořád tohleto první sebezasvěcení, tak tady to konečné toho mého studia pro mě hodně znamenalo a hodně mi to dalo. Byl to hodně silný rituál. Mám tady u toho nakreslenou žábu, protože jsem ji vlastně přijmula tehdy definitivně jako svůj totem. Byť už jsem s ní tak nějak jako pracovala třeba dřív. Takže tohle to mi hodně moc dalo. Tak a já se od toho kovenu Tiamat vrátím tady k tomu
notebooku, který je tady nakreslený, je v něm napsáno YouTube a asi poznáte, že nejde o to, že bych hledala věci na YouTube, ale bylo to, nebo je to období, kdy jsem teda začala točit videa na YouTube a to mě na mé cestě také hodně, hodně posouvalo dál, dávalo mi to určitou zpětnou vazbu a seznámila jsem se s více lidmi, měla jsem možnost diskutovat o určitých tématech s ostatními a prostě tohle to mi hodně dalo a stále mi to hodně dává, proto to pořád dělám. A takže YouTube má tady na mý cestě určitě taky svoje místo. Tak, potom tady ta větvička, a zase s ní ty spirálky, tak to je můj stromeček spřátelený, což bylo také jedno období mého života, kdy jsem za ním strašně moc chodila. Skoro vlastně každý měsíc jsem u něj byla a točila jsem od něj videa, chodila jsem za ním s kesinkou, takže to bylo období, které mi hodně dalo. Já jsem potom od něj musela odejít, což mě strašně mrzelo, ale už to bylo nezbytné. Ale vlastně do té doby jsem se pořád, nebo od té doby, ne do té, ale od té doby jsem se pořád snažila najít si nějaké místečko, kam bych posvátné místo, kam bych takhle chodila do lesa a vlastně se mi to už nepovedlo. Do té doby, co jsem opustila tenhle ten svůj stromeček, tak pořád tak nějak jako bádám. Ale vlastně to, že jsem se spřátela tady s tímhletím jedním stromem, to byl takový ten prvotní poput, který mě potom přivedl k tomu, že jsem začala strašně moc vyhledávat informace o stromech a že se stromy staly hodně důležitou součástí mojí praxe. Tak a už se tady přesouváme asi k konečným věcem. Ano, tak tadyhle je také zastrčené to kladivo, takový přívěsek, který odkazuje na jeden zážitek, který se mi stal a který je až moc osobní, takže o něm nebudu tak úplně mluvit snad někdy příště, ale souvisí s takovýma těma bolestnýma událostma, které se mi několik let zpátky děly. Ale ty mě také určitým způsobem nemalým a neméně důležitým posouvaly, takže proto tady rozhodně jsou také vyobrazené, protože samozřejmě oni vás neposouvají jenom ty pozitivní věci, o kterých tady většinou mluvím, ale i ty negativní, jako bylo do jisté míry tohle, nebo třeba tady ty ďáblice. Tak potom já myslím, že to tady už nevidíte. Tak potom tadyhle ta kniha, tak to je vlastně ten projekt knihy stínů. Vůbec to, že jsem začala si hledat ty informace z těch knížek, vypisovat si to a tvořit tu knihu stínů, to všecko, co, o čem vám točím a vyprávím, tak tohleto, tenhle ten projekt psání knihy stínů, to mě samozřejmě taky strašně moc dal. To bylo to nejlepší, co jsem vlastně vymyslela a bylo to pro mě hodně důležité, hodně mi to dalo. No a tadyhle tenhle ten poslední obrázek, tak to je vlastně obrázek mojí entitky, kterou jsem si vytvořila, o které jsem vám asi vyprávila v díle o magii kostí, v jednom díle o magii kostí, tak ta mě taky posunula hodně, nebo hodně mi dávala, dá a pořád dává. A asi vám možná ještě budu někdy vyprávět o tom, jak jen tady dělá občas neplechy. Takže to je moje entitka. A to je vlastně zatím všechno, co ve své mandale života mám nakreslené. A když bych měla se zamýšlet nad tím, jaké věci by tam chyběly, tak mě napadají určitě ještě další osoby, které bych tam chtěla doplnit. Ježišmarja, ty jsem si čukla do kamery. Tak, které bych tam chtěla doplnit a které tam asi ještě doplním. A také ještě jsou tam určité události, které tam chybí. Nicméně teďka tady to všecko, co tam vidíte a co, o čem jsme se teďka bavili, tak to je vlastně popis mojí cesty. Nejenom to, jak jsem se k té cestě dostala, protože to jsme někde tadyhle na tom začátku, ale samozřejmě i potom všechny ty věci, které mojí cestu určitým způsobem utvářely a prostě posouvaly dál a ovlivňovaly. Takže to by byla odpověď na otázku, jak jsem se k tomu, kde jsem teďka dostala a jak se tam můžete dostat třeba vy. Takže vy to budete mít samozřejmě úplně jiné. Ale zkuste si třeba sednout a zkusit se zamyslet nad tím, co vás nějakým způsobem ovlivňovalo. A mě to celkem pomohlo si nakreslit tuhletu mandalu a jako zamýšlet se nad těma událostma. A člověk si vlastně pak uvědomí, že kdyby se určité věci, které třeba nebyly úplně hezké, nestaly, nebo i věci, které se zdály nepodstatné, kdyby se třeba vůbec nestaly, tak možná, že dneska nejsem tam, kde jsem. Takže člověk získá takový určitý respekt
život. Já jsem si i nedávno uvědomila, že vlastně jsem asi 2 roky zpátky strašně moc toužila po určité věci a strašně moc jsem se o to snažila a hodně jsem proto obětovala a nepovedlo se mě to stejně toho dosáhnout. A já jsem furt nechápala, proč, když jsem tomu věnovala takové úsilí. A vlastně až včera, když jsem se na sebe podívala v koupelně do zrcadla a uvědomila jsem si, jak jsem šťastná, že jsem tam, kde jsem, tak mi došlo, že kdybych bývala tehdy získala to, co jsem chtěla, tak nejsem dneska tam, kde jsem, a byla bych někde úplně jinde. Takže člověku potom dojde, že některé věci, kterých jsme třeba chtěli dosáhnout, ale nedosáhli jsme. Jsme nedosáhli jenom proto, aby jsme mohli získat něco, co je pro nás potom ve finále důležitější a o čem jsme tehdy ještě nevěděli, že chceme. Takže život je v tomhle tom takový zvláštní. A protože se nám pomalu ale jistě blíží džul, Vánoce a jsme v temné polovině roku, tak Daraja vchází do své filozofující stránky osobnosti, takže se máte ještě na co těšit. Takže tohleto by byl díl o tom, o mé cestě, o tom, co jí způsobilo, ovlivňovalo a tak dále. A já už to ukončím, nebo se rozkecám, mě znáte. Mějte se moc, moc hezky, já se na vás budu těšit příště. Ahoj!